Poslyš, Nede, musíme se držet pohromadě a být ve střehu. Čiku, život je možná v nebezpečí. Myslím, že bude lepší, když tu vy dva zůstanete a dohlednete na Ču. Jak myslíte, pane Fogu, když bude třeba, zavolejte. Nevím jak vy, ale já jsem připraven vyrazit. A ty se teď za mnou. A teď prozkoumáme ostrov. Tak. Nechápu to, prošli jsme ostrov křížem krážem a za hodinu jsme nenašli jedinou stopu, pane Fogu. Je to vážně záhada, Nede. Jsem si jist, že je tu najdeme. Kdyby chtěli opustit ostrov, potřebovali by člun, ale ten jsme našli na pobřeží. Tady jenom ztrácíme čas, pane Fogu. Radši se vrátíme na Nautilus. Souhlasím, Nede. Vypadá to, jako by zmizeli z povrchu země. No? Slyšíš to, Nede? To je Čikův hlas. Přichází tam odtud. Počkat, pane Fogu, půjdu to prozkoumat, já už zjistím, o co vlastně jde. To se podívejme, nechce se mi tomu věřit. Kdyby mě ten Barnabáš mohl vidět. Hej, seržante, mám pocit, že se mi to zdá. Tomuhle se říká ponorka. My na ní zaútočíme. V té ponorce je totiž zlato.